Rozchod rodičů vnímají samozřejmě i děti. I ty velké. Vy jste napsal, že jste jednou prostě přijel domů a zjistil jste, že tátovi věci tam nejsou. To jsme v šoku. Je to strašně divný, když přijdete prostě domů a tam prostě najednou úplná změna, šok pro vás. Jste zvyklí na něco a to něco už vlastně nemáte. Rodiče byli v pohodě, neměli mezi sebou žádný problémy. Oni se nikdy nehádali, opravdu proto si to nedokážu vysvětlit. Taky mě to zajímá a taky bych to chtěla vědět. Vůbec se mnou o tom nechtěli mluvit. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Já se snažím chránit před tím naše starosti prostě, aby nebyly jich starostami. Ale nás to zajímá, my bychom to chtěli vědět. Není s tebou žádná komunikace, vůbec nic. Necítím se vůbec jako doma poslední dobu. Toto nebudeme řešit. Přátelé, hezký večer u těch dnešních nebezpečných vztahů, tak my tady začínáme dneska s mladým mužem, synem maminky a tatínka, bratrem Patricie Jonášem. Jonáši, hezký večer. Hezký večer. Tak vy jste napsal, já vás malinko podezírám v jedné věci, že v tom má prostě i vaše sestra trošku, že jste tady dneska. Nemůžu to vyloučit. Takže táhnete za jeden pro vás trošku. Tak. No, vezmu to úplně od začátku, samozřejmě pocházíte ze západu naší republiky, z Aše, a když vezmu možnosti, které se v Aši skýtají ohledně studia, tak asi nejsou tak veliký, tak proto jste zmizel jak vy, tak vaše sestra. Vy studujete vlastně vejšku a teďka jste ve třeťáku, třetí semestr, jestli se nepletu. Vaše sestra je trošku starší, že jo? Kdo je rozumnější, vy nebo sestra? Máte jedinečnou šanci říct teďka pravdu, než přijde ona. Myslím si, že to máme po rodičích oba tak nějak stejný. Vyrovnaný, jo. To bylo alibi teďka hrozný, ale víte to, jo. To jste udělal schválně kvůli tomu, abyste neřekl, že vy jste třeba tak chytřejší. Ani ne, cítím to tak. Cítíte to tak, dobře. No a ten problém u vás v rodině, tak ten je víceméně na první pohled jasný, protože lidi, když začnou studovat někde ve městě a začnou domů jezdit sporadicky, tak vycítí každou změnu, která se doma stane. A vy jste napsal, že jste jednou prostě přijel domů a zjistil jste, že tátovi věci tam nejsou. To je ta zjednodušená moje verze. A co je podstatou, tak vlastně dodnes ani vy, ani vaše sestra nevíte, co se děje s vašimi rodiči. Je to tak? Tak mi řekněte, když se vrátím do dětství. To mě zajímá, teď nemyslím jako vyloženě, že jste byl pětiletý kluk, ale třeba když vám bylo, nevím, 11, 12, jaký byl vztah vašich rodičů? Úplně stejný, jako když mi bylo 5. Jezdili jsme na dovolený, na výlety, rodiče byli v pohodě, neměli mezi sebou žádný problémy, všechno tam fungovalo, takže právě proto nic nevíme, jako jsme v šoku. No a teď mi řekněte, když, a myslím si, že jste logicky šel za maminkou, jako syn, tak co vám řekla maminka, když jste položil otázku, kde má táta věci? No, já jsem šel prvně za mámou, potom i za tátou a oba dva to prostě zahrali do autu. Vůbec se mnou o tom nechtěli mluvit. Počkejte, to je jako kdybyste byl malý dítě a nechtěli vám říct, jako, že dospělí mají třeba nějaký problém nebo že se něco děje. No, je to tak. Nic jsem se nedozvěděl. Bylo mi odpovězeno, sedni si, máš na stole oběd a... A více neptej. Další otázka byla, co je nového ve škole, jak už si žiju, co na brigádě, co kamarádi. Ale na cokoliv jsem se zeptal já, tak prostě nic. Potom asi člověk udělá logicky, aspoň se ptám já teda, jestli to je logicky takhle. Že zvedne telefon, napíše sestře, nebo zavolá sestře, nebo počká možná, protože sestra taky jezdí domů, byť jezdí teda míň, než jezdíte vy. Tak zjistí, jestli ona něco neví. Co se vám dostalo od sestry? No, od sestry se mi dozvědělo to, že taky nic neví. Když jsem se jí zeptal, jestli by mi s tím nepomohla, nezeptala se mámy, táty, nezavolala, tak mi odpověděla, že to zkusí, ale že taky jako od... Výsledek nula. Výsledek nula, no. Takže když to zrekapituluji, dneska je to tak, že maminka žije pořád v domě, kde jste vyrůstali, kde jste se narodili, táta bydlí u babičky, u své maminky a ani babička, nikdo, ani táta, ani maminka vám nechtějí říct vlastně, co se děje. Nikdo nic. No a protože jste dospělý chlap, tak samozřejmě asi víte, že když táta bydlí od maminky pryč, tak asi to není úplně průžový vztah.
A mě by zajímalo, jestli se potom ptáte sám sebe, co se kdy, kde teda stalo, když jste vlastně teprve rok a půl na výšce a dojíždíte domů a nevíte, co se děje, tak jestli prostě se pohádali, jestli se nemají rádi. Oni se nikdy nehádali, jako právě proto si to nedokážu vysvětlit. Už mě napadla i myšlenka, že právě kvůli tomu, že to byla první hádka, tak to neustáli po těch letech. Takhle, jasně. Ale a skončilo to tak, že se táta zbalil a odstěhoval k babičce. No, ale potom, když jsem se nad tím zpětně zamyslel, tak jako jsem sám usoudil, že tohle je jako asi hodně velká blbost. Jako po více než 20 letech manželství, jako jedna hádka. Lidi taky někdy dělají blbosti a člověk neví, vy jste neudělal někdy něco, co by vás nenapadlo, že uděláte třeba ve vztahu s holkou nebo s tak kamarádem? Kdo to neudělal, že jo? No právě. Právě člověk někdy udělá takovou kravinu, že si říká pane bože, nebo řekne blbou věc a potom to lituje a už to nevezme nikdy zpátky. Tak. No máte ponaučení aspoň pro svůj život, že teda se nemáte s nikým nikdy hádat a nemáte se stěhovat zpátky ke své mamince. Určitě. Tak, to si dělám samozřejmě teďka trošku legraci, protože ten život máme každý z nás jako nějakým způsobem nalajnovaný a pak už si ho vedeme sami. Za chvíli sem přijde vaše sestra. Já si jenom říkám, jako, co budou dělat dva sourozenci vlastně spolu tady ve studiu, až přijdou jejich rodiče. Teď si tipněte, kdo z vašich rodičů sem přijít chtěl a kdo sem přijít nechtěl? Co si myslíte? Myslím si, že nechtěli oba. Je znáte docela důkladně. Nechtěl ani jeden z nich, fakt. No, tak doufejme, že vám to bude k něčemu, aspoň, že vám to pomůže. Třeba si alespoň máma s tátou řeknou nějaké věci, které si jako nedokázali doma říct, uvidíme. Každopádně vaše sestra, jak jsem říkal, je tady, těším se na ní, doufám, že vy taky. Taky dlouho jsem ji neviděl. Takže vy se vidíte paradoxně ne doma, ale vidíte se ve studiu v televizi. Sem to máte teď v tuto chvíli blíž, protože jste oba dva v Praze vlastně, takže to je, ona má navíc už tak trošku svůj život. Tak to chápu. Dobře. Patricie, prosím. Na vás zdravím. Dobrý den. Dobrý večer. Tak posaďte se. Ahoj. Ahoj. Bratra, sestra, tak teďka, když se zamyslím nad tím, co vidí diváci, tak ti mladí, kteří se dívají, tak si dokážu zase živě představit, že bude následovat velká slovní diskuze potom na Facebooku a všichni budou chtít kontakt na vás a všichni budou chtít kontakt Jonáši na vás, tak to tak je, to je většinou tady taková seznamka, když přijdou mladí, hezký lidi, tak prostě všichni ti, kteří jsou svobodní doma, tak si prostě myslí, že jim pošleme kontakt. Tak musím vás všechny zklamat, kontakt vám nepošleme. To je dobře. Tak. Vy máte partnera, jestli se nepletu. Ano. Tady v Praze. Jak se vám tady jako studuje, žije a tak vy už jste se tady tak zadaptovala hezky? No, jakoby Praha se mi strašně moc líbí, protože to je strašně velký město. Člověk se všude možně dostane, všechno má na každém rohu. Vlastně celkově i to prostředí, i ty lidi mě tady baví. Jasně, a proto jezdíte tak málo domů? Dřív jste jezdívala jednou týdně, teďka jezdíte sotva jednou za tři týdny. No, spíš protože jak studuju, tak na druhou stranu jsem se tady našla i práci. Takže se plně věnuju tomuhle, ještě tady mám vlastně už svůj život, vlastně toho přítela a tak. Jasně. Takže domů už jezdím málo kdy, no. A taky tady máte bráchu vlastně, takže když se chcete vidět, tak vy se vidíte tady. Taky no. Což je taková poslední dobou na to nebyl moc čas, ale je to rozhodně lepší, než se potkávat doma. No a teď to slovo doma. Já jsem říkal bráchovi, že ho malinko podezírám, že to, že je tady, a že se napsal ten příběh a tak dále, že v tom máte prsty trošku taky vy. No, tak trošku, no, jsem ho tak jakože podpíchla, když s tím přišel, jakože s tím nápadem, tak jsem ho samozřejmě podpořila, že taky mě to zajímá a taky bych to chtěla vědět. Protože jako je to strašně divný, když přijdete prostě domů a tam prostě najednou úplná změna, šok pro vás. A jakoby jste zvyklí na něco a to něco už vlastně nemáte. Jasně. A teď je ještě ta věc, jako kdyby s váma aspoň někdo mluvil na rovinu. Víte, já, co jediný nechápu, a to teďka říkám jako naprosto s takovou čistou hlavou. Kdybyste byli malí děti, tak pochopím, že rodiče vás chtějí uchránit třeba nějakých informací, které nemusí být pro malé děti zrovna malé, teda malicherný, ale
jste dospělí lidi. Víte, o čem je život, o čem je láska, o čem je partnerství, o čem je sex, nevím. Prostě všechny tady ty věci už znáte. A já si myslím, že víte, že lidi se prostě scházejí, milují, rozcházejí, nenávidí, nevím, těch možností je spousta. Takže bych očekával, že si s váma prostě sednou a řeknou, máme problém. Nějakej, nevím jaký, ale máme nějaký problém. To bychom očekávali taky, že evidentně to tak nejde. No. Musím říct, že mojí kolegyně napadla ještě jedna věc, která z vašich úst ani jednoho předtím, než jsme šli do studia, napadla to, že táta třeba se může starat o babičku vaší, protože někdy i babičky, dědečkové potřebují pomoc a nechtějí se svěřit. Já jsem ho právě u babičky jednou hledal, když jsem se ho na to chtěl zeptat osobně, nezvedal mi telefon. Jasně. A o babičce vím, že je naprosto v pohodě, nemá žádný zdravotní problémy, nakoupit si prostě dokáže. A shodou okolností měla úplně stejný výraz v obličeji jako máma a táta, když jsem se jí ptal na to prostě, kde je problém. Že jako kdyby oni hráli všichni jednu notu. A hlavně, kdyby šel jakoby pomoc babičce, tak si nebere, že jo, všechny věci z domu. To je jasný, jasně. Možná by tam jenom tak docházelo, ale myslel jsem spíš taková ta dlouhodobější pomoc, že tam třeba může nějaký čas snížit. Jinými slovy, vy si myslíte, že babička ví? Nemyslím si to úplně. Fakt ne? Možná, že něco tuší, více než tuší, ale že by to věděla naplnou, to ne. A kdyby to věděla, tak by vám to řekla babička? Myslíte asi ne. Si? Fakt? Jako, že by s nima táhla takhle, jako, že basu, jo? Že by je chránila. Nevím. Spíš jako, kdyby se domluvila s tátou a že jakoby, když je to ten její sen, takže jeho by chtěla chránit a jakoby chtěla by být spíš na jeho straně. A jestli nám to nechtějí teda říct, tak asi by držela s nima basu, no. Na čím vším přemýšlíte vy dva? Co je ve hře? Protože musíte o tom mluvit, musíte o tom přemýšlet a myslím si, že vás napadají věci, které jsou buď naprostá pitomost, anebo to může být všechno jedna z možností, které jsou. Já jen doufám, že jsou oba zdraví, že v tom není nic v tomhle duchu. Jasně. Ale to si nemyslím, rodiče jsou rozumní, jsou spolu hrozně dlouho, mají se rádi. Poznali byste, kdyby se neměli rádi, když jste s nimi žili? Určitě, tak to už je věc šestého smyslu, podle mě. Jasně, že se to prostě pozná. Už v rámci té komunikace, té rodiny, tak jak to vlastně funguje. Já se teďka budu ptát možná na hloupé věci, možná vám to bude připadat strašně triviální, ale řeknu to, dali si třeba pusu před váma, jako když jste byli doma, pohladili se, mluvili spolu hezky? Tak jakoby dřív určitě, ale teďka jak vlastně i Jonáš začal studovat a je na intru, tak je to prostě složitější. I my máme třeba občas problém se vidět doma. Teďka vlastně, když přijdeme doma, tak občas doma ani nikdo není, že prostě mamka chodí na flámy s holkama, jakoby co s nima hrála dřív polo a tak. Fakt, to víš. Takže jsem nevěděl teda zase. Přijela jsem domů, tam nikdo nebyl, čekala jsem, mámě jsem psala, ona že jako, jo, že v pohodě, jasně. Ať přijedu. Pátek jsem přijela, nikdo doma nebyl, tak mi to bylo divný, volala jsem jí, ona mi nebrala telefon, tak jsem zůstala doma, čekala jsem, většinou vždycky, když jsem jí takhle napsala, že přijedu domů, tak už bylo navaříno, že jo, mamka byla doma, čekala na mě, byla ráda, že jsem přijela, chtěla nějaký zážitky, jasný. Novinky, cokoliv, ale jako teďka vlastně jsem přišla domů a tam nikdo. Otevřela jsem dveře a tam úplně prázdný byt, nikdo prostě nebyl doma, ani žádný vzkaz, ani nic. Já jsem to jakoby nechápala. Ani nenavařeno. To tak... Já mám opačný problém. Máte vždycky navařeno? Ano, vždycky je někdo doma. Aha. Ale ta situace vypadá tak, že bych tam byl raději sám. Takže opravdu... Že to je nepříjemný spíš. První, na co se zeptám, vždycky, kde je táta, kde jsou jeho věci, co táta, proč tu není. No a tím zhodím náladu prostě ze stovky na nulu. Takže opravdu nevím, o co jde. No, já taky ne. Já jsem úplně stejně napnutý, tak jako vy dva, protože dneska se buď stane zázrak a budete odcházet všichni spokojeni s tím, že víte informace, ať už takový nebo makový, nebo se nestane vůbec nic. To záleží fakt jenom a jenom na nich. Vy jste to, Jonáši, říkal, přesto všechno se zeptám ještě vaší sestry, protože je starší trošku.
Hádali se někdy vaši rodiče? Jako padlo někdy slovíčko třeba rozvod nebo prostě něco, nějaký takový to odcizení, což holky, musím se přiznat, jako že holky to vnímají daleko citlivě ještě než kluci, byť on náš je velký chlap. Musím říct, že teda, když přemýšlím nad tím, po kom vy jste tak velcí, protože máma s tátou nejsou moc velcí. Vy jste po dědovi asi a babičce, ne? Nebo jak to máte v rodině? Jste přerostl rodiče? Tak nějak. Hezký. Tak. Ale v té podstatné stránce věci se to snad nepovede nikdy. Tak doufejme. Doufejme. Tak co? Nemělo by spíš. Ano, to je pravda. Jakoby nikdy se nějak moc nehádali, když už se hádali, tak to byly fakt jenom takový prostě prkotinky, že prostě to nemělo význam a za chvíli zase byly jako v pohodě, udobřili se a takže zase... tak jak všude, taková ta běžná hádka. Ano, v podstatě ano. Ale teďka jakoby ani nic, žádný, že bychom zaznamenali nějakou hádku nebo něco, prostě bez jakýhokoliv nějakého podnětu nebo něčeho, byly pryč jeho věci i s ním. Další z těch pitomých otázek. Pije někdo z vašich rodičů? Teď myslím, ale ne, že pije, takže si příležitostně dá, ale že prostě... No, že by to bylo vyloženě... Jako ten... holdování alkoholu. Tak, tak to ne. Ne. Možná to není úplně sváteční, ale rozhodně nejsou alkoholici. Jasně, že by to prostě zamotalo tím vztahem, takhle to myslím. To ani náhodou. Vůbec ne. No a poslední otázka tady z té série, kvůli vám se třeba nehádali, nebyli vy jste příčinou, jeden z vás třeba to, že, a teď se ptám, jako, vy jste jezdívala domů opravdu často, najednou jste přestala jezdit, postavila jste se na vlastní nohy, svýho přítele, jestli se nepletu, tak jste jim zatím nedokázala ukázat, takže... Ještě jsem ho s nima nepředstavila, protože prostě v té Praze je to fakt náročný. Já i jak studuju a pracuju, tam tak nejde, prostě... Tam nejde možná ani o to, že to je náročný, tam jde o to, že ty už si to vlastně nestihla. No to taky. Už jakoby jsem neměla ani tu příležitost. Takže... No, a nebo pak je poslední věc, že prostě jste velcí. Jste velcí, vylítli jste z hnízda, vaši se začali nudit. A tak já domů jezdím, tak... jako já tam s tím já vím, jste tam skoro každý týden, tak jako aspoň takhle jste to říkala, máma to potvrdila. Vy jste zatím ta poctivá duše ještě. Jak to? Vy nemáte holku v Praze ještě? Mám, ale ta taky dojíždí domů. Jo, tak. takže se rozdělíte vždycky na ten víkend a každý jedete za svými rodiči. Někdy jedu já s ní, někdy ona se mnou, no ale teďka už, když už, tak já s ní, no prostě. Není zbytí. Dobře, tak. Z jakého konce to vzít teď? Protože mám tady dva rodiče. Mám tady dva rodiče a já si myslím, že první bych asi mohl vzít vaši maminku. Jako oni oba dorazili, jo? Uh-huh. Tak to se divím. To není možné. Zrovna, že mamka dorazila do televize. Jsem se před chvíli ptal vašeho bratra, kdo si myslí, že nedorazil. Říkal, že oba dva, že nedorazí. Tak tady máte to překvapení. Tak to bude zajímavé. Třeba jim na vás záleží. To si dělám teďka legraci. Určitě jim na vás záleží. Spíš třeba se něco dozvíme. Jsme přemýšleli, jestli se třeba něco neděje i na Slovensku, protože maminka pochází ze Slovenska, jestli se nepletu, tak vlastně jestli i to nebyla nějaká příčina, protože někdy se lidé začnou hádat i třeba skrz majetek, nebo skrz to, že jeden se opravdu chce odstěhovat, protože se něco někde děje. Není to tak. Toto tak není. Nic, vaše máma je tady. Olinko. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte opatrně. Přijďte se. Máte slušně vychovaný děti, to jsem nečekal, že se takhle zvednou. Já jsem vás neviděla. Tak. Já jim ještě řeknu takovou jednu ťavku, která je důležitá. Všechno to, co tady padlo, vy už jste slyšela v zákulisí. Tak jak se přemýšlí mamince o tom, co si myslí její děti? Teď, když jsou dospělí. Je to těžké, ale člověk se snaží vžít se do jejich kože. Ale zase na druhé straně já se snažím ich chránit před těmi starostiami, aby prostě si žili svůj život a užívali si to, aby
naše starosti prostě, aby nebyly jejich starostiami. Ale nás to zajímá, my bychom to chtěli vědět. Ale já si myslím, nejsme že malí to, děti, aby jsme to nemohli není vědět. Není velmi důležité, aby si to věděli. A jak si myslíš, mami, že se cítím, když každý víkend prostě za váma jezdím, respektive už jenom za tebou, není s tebou žádná komunikace, vůbec nic. Necítím se vůbec jako doma poslední dobou. Tak to mám mrzí, ale myslím si, že toto nebudeme řešit. Zatím aspoň nie. A nestačila by jedna věta, jenom co se stalo a dal se v tom nevrtat? S tatínkou jsme se dohodli, že zatím o tom nebudeme. Hmm. Ste, a proč jako? Je to pro nás také... Nechceme vás velmi s tím zaťažovat. Prostě vy máte svůj život v Prahe, jste šťastný a my jsme šťastní vlastně na základě toho, že vám je dobré. To je hrozně zvláštní, co mě překvapuje, že vám do toho vstupuju. Vlastně ve vší podstatě, a já jsem si toho všímal, protože vy jste byli překvapením pro vaše děti, takže jsme si vás tak nějak trošku izolovali. Ale já nevím, jestli to pro vás bude teďka důležitý. Ale maminka s tatínkem vlastně normálně fungují a normálně spolu hezky mluví a komunikují. A teď spolu celou dobu byli zavření vlastně na jedné šatně a úplně normálně si tam povídali. Tak to potom nechápu vůbec. To je jenom informace, kterou vám chci říct, jako že to není... Většinou je to u nás tak, já vám řeknu jenom něco z toho zákulisí. Když se prostě lidi nemají rádi, tak první, co je zajímá, a budu někde odděleně sám, třeba na šatně nebo něco takové. A my jim to umožníme a slíbíme. Prostě takhle to v životě je. Maminka s tatínkem se na to nezeptali a když jsme se na to ptali, protože tatínek přijel první, jestli chce být sám nebo jestli k němu můžeme dát jako maminku. Tak s tím souhlasila, maminka s tím neměla problém, takže byli tak spolu. My mezi sebou nemáme problém, my jsme prostě, zůstali jsme kamaráti. Prostě ten vzťah ochladl. Jak kamarádi? Kamaráti prostě, každý si žijeme svůj život, ale... Jako vy se rozvádíte? To by som ještě teraz neriešila, ale prostě... Takže pauzu, nebo býváme, jak to mezi váma je? Každý býváme sám a čas ukáže, že jako se to vyrieši. Ale prostě... Což ale všichni pochopili... My sa proste nenávidíme, ako máme sa radi, ale nie je to proste v takom štádiu, že by sme spolu ďalej žili. Je lepšie, keď pôjdeme od seba. No... A brali sme ohľad vlastne na vás, že čakali sme, kým dospejete, aby proste sme vás tým nezaťažovali. No, ja když tak nad tým... Přemýšlím. Já vím, že na Slovensku máte vazby, samozřejmě vy tam máte svoji rodinu. Vím, že děti tam jezdili s váma, jezdili tam s vaším mužem, stejně tak jste jezdili za jeho rodiči, teďka už je jenom maminka, vaše tchýně. Mě teda překvapuje, to úplně odbočím, vy mluvíte pořád krásně slovensky, vlastně tam není ani náznak češtiny a vy tu slovenštinu, ten akcent tam teda zase nemáte vůbec, to je úplně... Hezký, jakože jste tady, vy jste z toho smutný. Jsem v šoku. Vůbec bych neřešil, jestli jsem Čech nebo Slovák, a jestli to jde na mě poznat, ale jako tohle byla rána. Já se to snažil trošku zamluvit. Já len doufám, že mi to odpustíš. Koho to napadlo, jestli se můžu zeptat? To vyplynulo tak... Jak jste k tomuhle dospěli? Spolu jsme se dohodli. Prostě ta situace už byla taká, že museli jsme to nějak vyřešit. Ale teď vy jste byli úplně v pohodě. Jaká situace, jakože? Prostě tím časem jsme se odsudili. Každý máme svoje záujmy. Jako myslíte ty kamarádky, ke kterým jste se vrátila k tomu vodnímu polu? To bylo až potom, to vůbec s tím jakože nesouvisilo. Tam největší problém, tam je ten problém vlastně. Hned první, co? Ne, tam byl problém, že vlastně manžel Vojta Václav chodí šoféra z povolání. Takže on je dost často pryč. Takže vlastně tam ty vazby se trošku. Myslíte jako to, že jezdil pořád kamionem ano, do Polska, ano, takže vlastně ten každý druhý víkend je doma. Ten čas vlastně jsme netrávili spolu a tam se to vlastně ty vzťahy časem ochladly. Takže tam to byl ten první náznak toho, že ten vzťah už nie je taký, ako by mal byť. Ale teď kamionáka dělá 5 let, to je jako... Nie. A jak ne, tak asi víš, jak se jmenuje tvůj manžel. To ano, to vím. Ale kvůli partnerovi druhému to nebylo.
A teďka jakoby jste s tátou od sebe a nikdo nikoho nemáte? Tak to by som teraz velmi nerozeberala skôr. Neskorší. Takže máte. Dobře, víte co? Počkejte. Jestli můžu trošku, tak... To je velmi intimné. Já jsem říkal, že jsou tady oba dva, vaši rodiče. Já si myslím, že je fér. Maminka vám řekla to, co vám řekla. A myslím si, že už vám to zamotalo život docela dost teďka, nebo hlavu, vidím to teďka na Jonášovi hodně. A já jsem říkal, že jsou tady oba dva, že tady je táta. Pojďme to udělat ještě tak, že si pozvem i tátu. A pak je to fér. Souhlasíte? Václave. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý večer, tak pojďte. Posaďte se. Ahoj. No, tak vás zase pro změnu nikdo nevítá. Víte, co mě teďka děcka zajímá, ale na vás jako. A teď říkám právě to děcka. Tak maminku jste přivítali, to byla pusa sem, pusa tam. A tátovi dáváte najevo, že za to může? Neber si to tak, jo, ale... Ale nebo je to tím tou náladou? Prosím tě, teďka, když už víme pravdu, tak buď aspoň ty ten, co o tom bude mluvit. No, já bych o tom jako mluvil, ale jako my nějak se musíme domluvit, jako my dva, jestli o tom budeme mluvit otevřeně. Máma o tom mluvit nechce, neber v potaz mámu. A my jsme tvoje děti. Myslím si, že bys tu situaci měl jako brát jako chlap trošku. Jako už jsi dospělý chlap. Ale teď vy s náma tak jednáte jako s dospělýma, že nám nic neřeknete? To vám připadá normální? Je to skoro půl roku, co dojíždíme oba dva domů a tebe skoro nechytíme doma. A máma s náma o ničem nemluví. A vrátila se k nějakému v úzovkách stylu života, jako když tě poznala, chodí s kámoškama po diskotékách, neustále vysmátá a když se zeptáme na tebe, tak úplně obrátí. A je uražena do konce dne, do večera. Tak jako, co my si máme myslet? Že jedeme vlakem 200 km prostě z Prahy domů, aby tam nebylo navadřeno, aby tam nikdo nebyl kolikrát. No, milí rodičové. Tady máte čas na přemýšlení vlastně, řekl bych, minimální. Ale vrátím se k tomu, co jsem říkal před chviličkou, že oba dva jste vlastně souhlasili s tím, že budete trávit čas spolu na šatně. Tam jste se normálně bavili, dokonce jste se zasmáli, vy jste se objali, dali jste si pusu. Všechno funguje na první pohled tak, že dva dospělí lidé spolu normálně fungují, nemají problém. A kdybych neznal ten příběh, který napsal váš syn, tak si řeknu, že si to vymyslel a že jste se jako rodina přišli ukázat do televize. Takhle bych to definoval já. Já se vám nedivím. Protože prostě já jsem neviděl nic, co by bylo náznakem toho, co jste popsal vy. Ovšem tady teďka slyším už jednu stranu a to je vaše žena. A je to vaše žena, která naznačuje, že vlastně některé věci se vrátily do kolejí, které pojmenovala vaše dcera. To znamená ty, které byly dřív, když nevím, jestli jste byli svobodní nebo jste byli spolu krátce, nevím. Že najednou získáváte zpět svoje zájmy. Já se jenom ptám, a to teďka se ptám sám sebe, je to tím, že děti jsou dospělé a vy si chcete začít užívat život každý po svém, byť se máte rádi jako lidi, tak vlastně spolu nechcete trávit čas v jedné domácnosti? To se to tak nějak vyvinulo jako postupně. No. A ono to bylo tak, že vlastně, když jsem ještě nejezdil jako, že jo, jako s nákladňákem, no teda s kamionem. Takže před 5 lety zpátky. Předtím zpátky, tak jsme vlastně byli spolu a nějak nám to nepřišlo, protože my si mysleli, že tak to má být, že jo, a ty děti začaly studovat vlastně, že jo, a takhle. A najednou jsem začal dělat toho kamionáka a jezdíval jsem domů, dejme tomu daleko méně, nebo ne tak často. A najednou jsme zjistili, že vlastně nám to takhle začíná vyhovovat. Že vlastně to, že jsme byli vlastně předtím spolu, tak to jsme brali jako setrvačně, že to tak má být, že máme děti
a že člověk vydělává peníze prostě pro rodinu a že takhle to má být. Ale prostě najednou, když jsem začal jezdit, dejme tomu, do toho Polska nebo do Německa, Holandska, to je jedno, tak prostě nebyval jsem doma, tak jsme najednou oba dva zjistili, že nám to tento život takhle vyhovuje. Když se nevidíte. No a že se vlastně, když se vidíme jenom občas, takže nám to takhle vyhovuje. To jsou taky ty víkendy jednou ze 14 dní, kdy jste byl prostě na víkend doma. A to jste byl doma, teď se jenom zeptám a promiňte mi ten cynismus. To jste byl doma jednou ze 14 dní o víkendu jenom proto, že jste věděl, že přijedou vaše děti? Ne, tak jsem přijel... Ne, já se ptám, anebo jestli to bylo proto, že jste tam přijel za svojí ženou a přijel jste domů? Tak jako... Mám jako rád, nebo ne, rady... Odpovězte mi na moji otázku. Jezdil jste domů proto, aby to nebylo divný, a protože tam přijeli vaše děti? Nebo jste chtěl přijet za svojí ženou? Tak to byl hlavní důvod, byly ty děti. Takže kdyby se děti domů na víkend nevrátili, tak byste tam vlastně už ani nejel. Chápu to dobře. Rozhodně by to nebylo kvůli Olze. No, vlastně už ne. Ale my jsme se takhle potom s Olgou bavili. A ono to bylo oboustranné. Aby zase nebyl já jenom ten špatný nebo něco. Dobře, toto bych všechno pochopil, ale když to teda vezmu, tak, a jestli se pletu, tak mě opravte, ale už víc jak 5 let trvá stav, kdy vy dva jste vlastně pro svoje děti, které studovali, vytvářeli iluzi dokonalé rodiny. 5 let? No, to bylo postupně, že jo. Já jsem těch 5 roků jako jezdím vlastně, že jo, s tím nákladňákem, ale vlastně postupně se to dostávalo do těch stádií, kdy jsme zjistili, že vlastně můžeme bez sebe jako žít. No, že, nebo že nemusíme žít spolu. A možná, že Olga, já to asi řeknu tu pravdu. Že jsme si potom samozřejmě našli každý někoho jiného. Ale takže je to pravda. To je ten Vojta, jak jste se spletla? Olgo, promiň, že jsem to řekl, ale v podstatě... Tak už je to vonku. Stejně asi bys to tady řeklo. Nechtěl jsem to už povedala. No, ne, vaše žena se ale trošku prořekla. Ale to kvůli tomu, že jsme se vlastně... To nebylo jako hlavná příčina. Hlavná příčina bylo, že jsme se odsudzili vlastně. A každý mali jsme svoje záujmy. Vlastně já jsem mala vlastně viacej času, byla jsem sama, keď vlastně manžel nebyl doma. No a už se to potom vlastně... No ti partneři, naši noví vlastně, nebo takhle, byli až potom. Ano. To jsme se takhle bavili v tom časovém úseku, tak skutečně byli až potom, než... Proč mě o tom teďka přesvědčujete tak, že byli až potom? Jako mě to je v celku jedno. Já bych spíš řekl, že... Co? Hlavní důvod... Skutečně byl ten, že jsem začal vlastně jezdit a tím pádem jsme zjistili, že bez sebe vlastně můžeme existovat. Takže vy máte Vojtu a jestli já se nepletu, tak vy máte Elišku. Není vám divný, že vím, že se jmenuje Eliška? Co je na tom divného? No, kde bych se to asi dozvěděl? No. A od koho? Od vaší ženy přítel Vojta to řekla ona sama, protože se spletla, když mluvila o vás. To jsem netušil. Vy mi tady teďka tvrdíte celou dobu a snažíte se mě přesvědčit, že vaši noví partneři do vašeho života vstoupili až ve chvíli, kdy jste zjistili, že bez sebe můžete být. A konkrétně vaše maminka mi řekla, že Elišku už máte 11 let. Cože? A vy Vojtu máte jak dlouho, prosím? 3 roky. A před ním byl? Prosím? Kdo byl před Vojtou? Před Vojtou nikto, len... Tak to by se asi takhle neptal. Takže mami, řekni to. Víte co, já bych chtěl, když už jste to řekl, já bych to neříkal. Kdybyste to dětem
tady neřekli, tak se o tom nebavíme a já to přejdu s tím, že si to řeknete doma. Vaše máma, stejně tak jako rodiče, Olinko vaše, protože žijí oba dva, vědí, že vaše manželství skončilo už před více jak 10 lety. Vy jste se rozvedli? Ne. Oni se jenom rozloučili tak nějak intimně, řekněme. A jestli se nepletu, tak před Vojtou byl Karel. Takže vy máte pořád Elišku a vy jste měla partnery dva. A teď se jenom ptám teda, když je to na rovinu, máte tady dva dospělí potomky. To jste to manželství drželi kvůli nim? Tak hlavně je to kvůli dětem, ale samozřejmě my jsme kamarádi. No, ale kamarádi... Ale každý si žil svůj život, chápete to? 11 ano. Let. Ale bylo to kvůli dětem. Takže dvě rodiny, jo? Jednu pro sebe a druhou pro děti. Asi tak. Takže všechno, co vlastně bylo, tak byla faleš. Jenom jste to na nás hráli. Ale zase nemůžete povedať, že jsme se vám nevěnovali. Že jsme neboli tu pre vás. Vlastně nemůžete všetko hodit do jedného vreca a teraz len my jsme tí zlí. Ale nikdy ste nepocítili, že nejaké, mali ste nejaký nedostatok, mali ste nejaký problém, čo sa týkalo, ja neviem, peňazí, boli ste dobre napapaní, najedení, oblečení. Nebyli barák je náš, ty máš krásny plat, tak proč tá tam musel dělat kamionáka? To bolo jeho voľba, ja som ho proč do toho nenútila. Proč, když si začínal cítit, že vás ta práce rozděluje, proč jsi nenašel něco jiného? Protože už v té době byli dávno rozděleni. Jonáši. To není pravda. Já jsem tady několikrát říkal v tomto studiu, že dva lidé by spolu neměli zůstávat jenom skrz děti. Teď to nemyslím nijak zlé, protože samozřejmě lásku, kterou děti dostávají od svých rodičů, to je strašně důležitá, ale šedit sami sebe, a teď myslím vás dva, jenom kvůli tomu, že vytváříte iluzi dokonalé harmonické rodiny, pro vás to muselo být strašně vyčerpávající. Nezlobte se na mě, i když to byla taková nějaká tichá dohoda mezi váma, že každý z vás má partnera, pořád jste se vraceli domů. Pořád to byla iluze šťastné rodiny, šťastného domova, jezdili jste spolu na dovolený. Narozeniny, svátky, všechno, tak jak říkali Patricie s Jonášem, jste slavili spolu. Vánoce, slavili jste spolu. Tam nebyla skulinka nedokonalosti. Takže musím říct, že logisticky to pro vás muselo být strašně složitý. A je vidět, že jste velcí přátelé, protože jste se asi podporovali vzájemně a měli jste nějaký pravidla, za kterých to mohlo fungovat. Což, kdybychom se bavili o roce, tak bych řekl, že jste dobří, že jste to zvládli a my se bavíme o více jak 10 letech. Tak to je už jakože na pováženou. To znamená, teď se vás zeptám za vaše děti, co bude dál? No, to by mě taky zajímalo. Tak... Když je to venku. Teď už je to venku, tak... Tak je asi... Tak je jasná cesta. Tam už nie je cesty zpět. No. A jak to teď bude? Jako budeme mít dvě rodiny zvlášť? Budeme jezdit? Ale lidi, jako budeme pořád spolu. Jako akorát, že prostě... Nebudeme spolu chodit na dovolenky. Nebudeme, nežijeme spolu, nebudeme nikam spolu jezdit, ale... Ale vždy to budeme prvnit. I když jezdit, to by se takový problém třeba nebyl, nebo něco, když to časově vyjde. Já myslím, že ten problém by nebyl. Jako... No, ale prostě budeme jako od sebe, jako, jakožto manželé, nebo vaši rodiče, ale... Prostě na tom se nezmění, že jsme vaše rodiče a že budeme pořád s vámi. A stále to budeme pro vás. Na jednu stranu vás strašně akceptuju a vážím si vás, že jste tohleto udělali, ale na druhou stranu jste mě strašně zklamali tím, že jste nám takhle dlouho lhali. Že jste prostě měli celou dobu prostě jenom nějaký vlastně vymyšlený výraz a předstírali jste to. Teď jako stačilo nám něco říct? Takhle dlouho? Vás bereme jako, že jste dospělé naše děti už, nebo dospělí lidé. Z druhé strany vás pořád bereme jako... Kdy budete malé děti. No, malé děti, no. Mm. To takhle zůstane. To tak asi je. Celý život to takhle zůstane. Ale zase, keď se pozrieš na tom zpětně, tak je lepší žít v rozvrácené rodině, alebo aspoň
zdání toho dokonalého. Ale vám, to já vám s váma vlastně, souhlasím. Vám vlastně nechybalo nic, my jsme vlastně vás lúbili. A i vás lúbíme stále. Takže jako po této stránce jako jste nestradali. To ne, Olinko, já jenom obdivuju svým způsobem vás dva, že jste to dokázali tolik let ukočírovat. 10 rokov jsme si premarnili život. A pak si myslím, a to mi odpuste, je určitá fáze lidského věku a vaše děti jsou dospělé. Myslím si, že už třeba před 2 lety. Už jsme to mohli spravit skvůr. Když bylo Jonášovi 18, byl plnoletý, prostě měli jste přijít, měli jste děti vzít a vysvětlit jim tu situaci. A já si myslím, že doma by to prostě vyznělo všechno úplně jinak než tady. Já vím, že tady svým způsobem to nějakým způsobem člověka donutí, že to, co nechce říct, tak to nakonec řekne. Já sám to nechápu, ale prostě je to tak. Nejste ani první, ani poslední. Pokud to mám vnímat a chápat tak, že jedna velká rodina zůstává, svým způsobem se rozšíří o 2 členy, tak, nebo o 4, protože by bylo taky dobrý, abyste vy už nějakým způsobem, konkrétně teda vy, Patrice, předvedla svého přítele a jestli se nepletu, tak vaši přítelkyni zná maminka, ale tatínek ji ještě neviděl. Tak dohromady můžete být jedna velká rodina, jasně. Já ani nevím popravdě, jestli, ale moje Katka bude chtít, jako po té, co se dozví ode mě za chvíli, prostě. Jonáši, teď řeknu něco, co je nezdvořilý, ale byť to člověka bolí a zasáhne, přece jenom jste dospělý chlap a já si myslím, že je to alespoň něco, co vás zase svým způsobem motivuje a připravuje pro váš život, abyste takovou věc neudělal. Znovu platí takový to pořekadlo, že všechno zlé je k něčemu dobré. A svým způsobem vaši rodiče, a není to alibi, není to omluvenka, neudělali nic špatného. Snažili se jenom, aby vy jste vyrůstali v klidu a ve chvíli, kdy věděli, že jste z domu, jezdíte tam sporadicky se najíst. Bude to chtít čas, než to pochopím a nějak se s tím vyrovnám. Já si myslím, že ten čas máte neomezeně a že vám ho rodiče samozřejmě dají. Ostatně vy si ho můžete vzít sám. Jak jsem znovu říkal, jste dospělý. No. Paradoxní na tom je, že nejvíce uleví vaši mamince. Že to nemusí tajit. Ta ti celou dobu kryla záda, že jo? Já to věděl. Jo. Ale stejně tak vaši rodiče. Určitě. Víte, co je dobrý? Jaký na to mají názor, mě zajímá. No, jako si myslím, že babička, tvoje máma má naši mámu hodně ráda. Jak se jako tvářila, když si za ním přišel a no, já už mám 11 let jinou. My už spolu jen tak žijeme kvůli nám. No, ale hlavně tam bylo to, že to je kvůli vám. To znamená, že víceméně s námi držela basu. A zase na druhé straně tvoje maminku mám ráda, takže tam se nič nezmení, či se rozvedeme, alebo nie, tam to nemá vplyv na to. To je dobrý člověk, takže... A ona to ví. Já si uvážím a pre mě se nič nemení v tomto. A to je dobře. Vám popřeju hodně štěstí. Děkuji pěkně. Hodně štěstí. Vám popřeju taky hodně štěstí. Vám taky. Tak se vám to s bráchou povedlo, byť on je z toho skroušený nejvíc. To se říká, že je největší. Jonáši, hodně štěstí. Děkuju. Příběh jedné rodiny a doznal trošku jiného konce, než si asi všichni mysleli. Nakonec si myslím, že je dobře, že zazněla pravda. Ať bolí jakkoliv, ono to přebolí. Jsou všichni dospělí. Mějte se hezky.